Hledáte rodinný dům, kde bude dostatek místa na zahradě, ale i vevnitř? Ano, tak jste ho právě našli. Je to tento dům ve Veřovicích. Mé jméno je Martin Štěrba a na realitním trhu jsem od roku 2011. A je tento dům to, co hledáte? Pojďte se podívat dál. Dům je v obci Veřovice, odkud se autem dostanete za 15 minut do Frenštátu, za 20 minut do Nového Jičína nebo Kopřivnice, asi za 25 minut do Rožnova nebo Valašského Mezříčí. Propojení kuchyně s obývacím pokojem vytváří prostor pro setkávání celé rodiny. A v létě je možné projít rovnou na zahradu. Samotný dům může být rozdělen na dvě bytové jednotky, nebo využíván jako jeden domov, kde si každý najde své místo. V suterénu je technické zázemí domu a sauna, kterou oceníte nejen v zimě. Další prostory a vlastně celý byt nahoře patří. Dům stojí na pozemku velkém 2745 m2 a kromě zcela nového zastřešeného parkovacího stání je za domem podsklepená dvojgaráž, takže místa k parkování budete mít opravdu dost a dost. Jak je vidět, na třech podlažích je místa dost a dost. Navíc velká zahrada, nabízející krásné bydlení pod velkým javorníkem. Zaujala vás tato nemovitost? A chcete, aby se stala vaším novým domovem? Ano? Tak mi ještě nezavolejte. Rád vás sem vezmu. Mějte se pěkně a těším se. Brzo na viděnou.